Ahoj, babi. Miluji vás, nemůžu. Velký motýl. Jdi odsud. Ale no tak. Babi, ještě jednou, jo? A už to bylo lepší. Kousne tě. Joj. To je motýlek. Dělej. Vypadni. Pojď, no. Padneš. No, tady na to si sedni. Já bojím. Třeba. Teď. Drž se. Já si ještě A už jdeme. Už. jenom naposledy. Tak dělej, naposled a jdem. Ještě víš? Ne, až spadneš, pak budeš mít. Já jsem byla z Loříška. Drž se. Babi, pamat! Ty mi nejdeš do... Jej. Pajelka! Para! Jdeme.